Slovy zmůžete ledasco. Slovy můžete vyjádřit jakoukoliv emoci. Můžete někoho vynést do nebes a zároveň slovem můžete někoho zranit nebo dokonce i zabít. Záleží, jakou energii a myšlenku do toho slova vložíte. Pojďme si to teď ukázat. Vezmu si aktuální katalog Top Vision vzdělávání a mám tady větu. Spojte se s Top Vision a spolupracujte s jedničkou ve firemním vzdělávání. Jak by ta věta zněla, pokud byste moderovali, dejme tomu, fotbalový zápas? Zkuste si to. A teď já. Spojte se s Top Vision, ano, a spolupracujte s jedničkou ve firemním vzdělávání!